pomáháme jak v České republice, tak i v zahraničí. Máme projekty v Česku v rámci dobrovolnictví, v zahraničí to jsou projekty jak humanitární pomoci, tak i nějaké dlouhodobé. A dnešní akce je právě na podporu jednoho z takového projektu, který máme v Bangladeši. Dobrý den, co jste dneska? Já jsem tady proto, abych si pěkně užil nedělní dopoledne, abych si hezky zaběhal a abych udělal něco pro dobrou věc, jako vždycky, to mám rád. Chodíte často na takovýhle závody? Docela často, hlavně když je léto, tak mám hodně pětibojařských závodů, ale takhle přes zimu, když mám čas, takhle v neděli, tak si rád zaběhnu takhle něco jiného, než jenom ten můj pětiboj a baví mě to. Čalantika je projekt v Bangladeši na vzdělávání dětí. Je to centrum ve slamu, které připravuje děti na to, aby mohly přijít do základní školy, poněvadž v Bangladeši to funguje tak, že pro vstup do základní školy je potřeba rok přípravy, která je ale normálně placená a tyhle děti, protože bydlí ve slamu, tak nemůžou si dovolit žádnou investici navíc. Je to pohoda, je to charita, je to sportovní akce, je to akce, která pomůže dobrý věci a navíc počasí je nádherný, takže tady není nic proti, jako tady to je fakt všechno úplně v pohodě a tak k tomu přistupuju i já. Já jsem rád, když mám volný odpoledne a nemusím do práce a můžu pomoct, tak pomáhám fakt rád. A když se to ještě týká sportovní akce a charitativní akce, tak není důvod se toho nezúčastnit. Čím si hrajou děti v Africe? Mají třeba takové nějaké kolečko, které pohánějí takovým klacíkem před sebou. Většinou to jsou jenom věci, které si vyrobí z něčeho sami. Nemají tam panenky moc často, nemají tam autíčka kluci, většinou to kousíček klacku a nějaké takové jako jednoduché hračky, co si sami musí vyrobit. Vždycky, když mám volný čas a nemám nic lepšího na práci, než se na sluníčku někde aktivně uvolnit a odpočinout si, tak se přidám rád k nějakému charitativnímu projektu, který se mi líbí. Takže dnešní dopoledne splnilo veškeré moje představy o dobře stráveném dopolední v neděli. Takovou krásnou ozdobu na obličeji, letěla si po trati jako motýl. Jo, docela jo. A já jsem si všiml, že snad žádná holka tě nepředběhla, že jenom kluci, tak jak jsi trénovala na tenhle závod? No, my jsme měli ve čtvrtek olympiádu ve škole a já jsem s mým taťkou trénovala každý večer. Co všichni účastníci věnovali na tady ten běh, na tady tu akci, tak kompletně výtěžek půjde do Bangladeše, nenecháváme si žádné náklady na provoz. Tímto bych vlastně chtěla velmi poděkovat všem partnerům a lidem, kteří se do toho zapojili, všem dobrovolníkům.